Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním webináři Trading Roomu Obchodujeme na zdak. Na začátek jenom klasický disclaimer, všechno, co uvidíte, uslyšíte, jenom můj osobní názor na další vývoj trhu. Není to žádné investiční doporučení. Tak a já se už teda rovnou hnedka přepnu do platformy. Takže na začátek jenom situaci v České republice. Samozřejmě se nám tady krátkosti nastínil, že jo, máme tady hodně dramatickou situaci, ale na to světové dění to tak velký vliv zase nemá, i když teda samozřejmě jsou zasaženy i ty okolní státy, Rakousko, Polsko, že a celá vlastně střední Evropa. Ale okolní státy jsou spíš zasaženy očekáváním na to, co udělá americký Fed, že jo. To jsme tady už rozebírali vlastně v tom v minulém týdnu, v tom našem trading roomu Fundamenty spolu s Peťou Lajskem. Můžeme se podívat tady na klasický časový graf. Tady dám třeba nějaký 4-hodinový graf. Vidíte, že vlastně v tom minulém týdnu, kdy jsme vlastně hodnotili ty předcházející události, tak jsme říkali, že vlastně ty trhy si zažily de facto nejhorší týden vůbec od začátku roku. No a já teď můžu říct, že ten minulý týden, který následoval hned po tom nejhorším, byl zase nejlepší týden celého minulého roku. Takže skutečně to, co nám ty trhy tady ukazují, tak to je hodně zajímavé. A víceméně mohli jsme to částečně vidět i vlastně po té reakci z trhu práce, který vlastně to bylo ten předminulý pátek, kdy byly non-farm payrolls, mzdy a tak dále, vlastně vyhlášeny ze Spojených států. A hrálo se tam hlavně o to, vlastně, jak dopadne ten trh práce a co by mohlo vlastně, jakým způsobem by mohl nasměrovat teda americký jednotlivé centrální bankéře amerického Fedu k tomu, jak budou hlasovat tento týden ve středu, kdy se bude hlasovat vlastně o snížení úrokové sazby. Ten podle FedWatch skupiny CME ukázali ty výsledky, že hned po těch výsledcích trhu práce, které byly sice horší, ale zase ne tak úplně moc, tak ten trh se začal přiklápět k tomu, že by mohlo být větší šance o snížení o 50 bazických bodů. Následně se to převrátilo během dalších pár hodin, během toho týdne následujících potom jasně převažovalo těch 25 bazických bodů, jednou dobu tam dokonce bylo až 85% respondentů věřilo, že ten trh sníží ty sazby o 25 bazických bodů. No ale teď ne, jak se dneska koukám, a jestli to taky sledujete, tak opět zase ta převaha už se převážela zase na 50 bazických bodů, dokonce 59% trhu jakoby věří, že to snížení bude až o 50 bazických bodů a jenom ten zbytek, to znamená nějakých těch 41, jestli to dobře počítám, tak ten bude pro snížení o těch 25 bazických bodů. Takže vidíte, že ty trhy jsou skutečně extrémně, extrémně nejisté vlastně v tom, co se stane. Spíš si myslím, že obecně ten trh je spíš jaksi na té straně těch 25, ale nicméně, pokud se podíváte na ten FedWatch, tak tam to hovoří jasně, no, tak to hovoří skutečně, že by se měly ty sazby snížit o 50 bazických bodů. Takže uvidíme, co to bude, co to udělá nakonec. Jak už jsme tady mnohokrát rozebírali, těch 50 bazických bodů je trošku takových jakoby diskutabilních, protože samozřejmě to snížení o 50 bazických bodů v zásadě trhům by to mělo pomoct, ale mohou si to vysvětlovat investoři, že vlastně de facto americký Fed dělá vlastně něco, co měl udělat už dávno, že vlastně jakoby dohání tu situaci, bojí se recese a proto prostě takhle dramaticky snižuje úrokovou sazbu o 50 bazických bodů. Takže to je samozřejmě otázka, jak si to nakonec ten trh vyloží. A je vidět, že ty trhy teď sice vidíte nějakou aktivitu, ale v zásadě, pokud se podíváme na dnešní, a tady nám třeba DAX na nějakým časovým grafu, vidíte, tady máme hodinový graf, tady to je dnešní, prostě absolutně jaksi nejasný. A pokud se podíváme na hodinový graf na Nasdaqu, tak ten nám tady aktuálně spíše klesá, ale v zásadě celé dopoledne byl prostě
poměrně hodně nejistý a víceméně se držel někde na tady těch úrovních. Má tady ještě relativně dost daleko do těch svých all time high, ty jsou až někde zde tady, jo, takže ještě tady pořád do all time high máme až ještě nějakých skoro 1200 pipů, takže relativně daleko. Tak. Takže já se přepnu tady do našeho rangebarového grafu. Nevím, jestli nás to dneska někam pustí, teda. Tady nám to sice hnedka po otevření Nasdaqu 16.15.32 ukázalo teda signalizaci na short, ale do toho jsme nešli, protože většinou po tom otevření ty trhy bývají takový zmatený, jak se tam párují ty jednotlivý příkazy a bývá to docela rizikový, takže počkáme chvilku a uvidíme, jak se ten trh bude tvářit a co nám nakonec tady nadělí. Tak, poprosím vás, no, případně nějaké dotazy, pokud byste měli, protože pokud říkám, ten trh bude spíš v tom vyčkávacím režimu, tak toho asi moc úplně neuděláme z hlediska obchodů. I když teda během těch minulých týdnů nebo dnů jsme už ten trh docela vyhnali, vidíte, že jsme byli z nějakých 200 tisíc, což bylo asi před měsícem nebo dvěma měsíci zhruba, tak jsme už vyhnali o 38 tisíc. Takže uvidíme, jak to bude teď dál pokračovat, ale říkám, ta nejistota na těch trzích je opravdu vysoká, protože středa se blíží a skutečně ty sázky na to snížení jsou teda protichůdné značně. Jo. Jak říkám, celou dobu víceméně trh byl přesvědčen o 25 bazických bodech, spíše o opatrném snižování úrokové sazby. Teď zase se zvýšily ty sázky až na 59%, že by to mělo být o 50 bazických bodů. Máme tady aktuálně zapnutý ten náš systém EA LEGPOOL 1.12. Máme ho tam vlastně na všechny signály. Nedává nám to jeden signál, ale dává nám to těch signálů víc podle toho, jak přicházejí na jeden segment z toho slope direction line. Takže vidíte, že tady jsme měli první signál posun, tady bychom vstupovali do obchodu, bychom měli zapnutý ten automat a už bychom byli někde přes 15 pipů zisku. Tak je to docela zajímavé, jak to ten trh skutečně se tlačí směrem dolů teďko. Uvidíme, jestli to je jenom nějaký opravdu start po tom otevření Nasdaqu a bude se ten trh na zpátky vracet. Protože pokud se podíváte na ten Nasdaq, na nějaký širší time frame, se třeba na ten hodinový, tak zase bych úplně nevěřil tomu, že na těch trzích nastal nějaký propad. Zaznamenal jsem teda nic, co by ten trh mohlo začít srážet. Možná, že to je nějaká událost na akciovém trhu. Nevím, jestli některá významnější firma nezaznamenala nějaký problém. Asi můžu tady vedle podívat. No, skutečně ty trhy reagují taky jako hodně, hodně nejistě. Dow Jones nám teda přidává například 0,6%, S&Pčko ztrácí zhruba desetinu, Nasdaq ztrácí dokonce, už to bude téměř 1%, jo? Takže je to opravdu velmi, velmi smíšené dopady. Ale víceméně nemáme tady nic, co by úplně by bylo podstatné.
Tak možná, že to bylo skutečně jenom, jak jsem říkal, že skutečně ten propad tady začáteční, to byl takový ten úvodní, i když přímě řečeno. Můžeme tady otestovat, jestli ten trh opravdu má tu kapacitu se. Podívat vejš. Tady jsme tam čekající pokyn, tak jak by nám to dělal ten trader, to znamená, máme tady pullback. Tak, teď jsme teda neposunuli, takže ten vstup posunu tadyhle nad to high. A vidět, že to byl asi falešný signál. Jo, jsme v trhu. Zdá se, že opravdu to byl falešný signál, nás to teda vzalo, ale asi nás to nejspíš tady vyhodí. Ale nic se neděje. Ten signál máme tady jasně longový, jo? Takže máme tady jakoby všechno je v pořádku. A vidět, že tomu trhu se nahoru opravdu moc nechce, jo. No nic, necháme ho doběhnout, ten vadí, když tady uděláme ztrátu, nic se neděje. Tak, už jsme venku. Já se podívám, kolik máme tu ztrátu. Máme jí 900. Docela bych věřil tomu, že ten trh se zpátky zvedne, jo? Ale že to byl opravdu nějaký jenom takový krátký efekt, který se nám tady objevil. Nám to vidět. Jo. Já jsem si tadyhle posadil ještě jeden příkaz, aby jsme si prorazili tadyhleto lokální high, který tady je. Předpokládám, že ten trh by se mohl skutečně teda opravdu spíš vydat směrem vzhůru.
A mohli bychom tím opravit taky tu naši ztrátu. Máme tady před sebou pivot, jo? Ten je poměrně dost významný. Vidíte, že ten trh se tady nad ním zastavil, takže minimálně by si ten trh mohl teda tady tu hodnotu začít jakoby testovat a nějakou chvilku se na ní třeba zdržet. Máme tady, tak si teď momentálně testuje tady to lokální high, který mu může dělat trošku problém. Já doufám, že ho překoná a bude pokračovat směrem vejš. Jo, tak super. Jo, zlikvidovali jsme ztrátu, vidíte, máme tam zatím plus 200, necháme si to chvilku. To. Můžeme teď pokračovat, vidíte, že ten trh si překonal tady, překonal si to lokální high, tady nějakým způsobem testuje tady tu hladinu, která už byla problematická tady v té části. Můžeme si tam dát ještě jeden teda. Proč mě to nebere ty příkazy? Jo, já jsem ho tam dal někam zhruba tadyhle nad to high, s tím, že ten trh by si mohl dojet tadyhle mohl by si dojet k tomu pivotu. Tak zajímavý. No, je to nějakou dobu se nám tady zdržel. Vidíte, že platí to takový to obecný pravidlo pro SR úrovně. Pokud se na té SR úrovni nějakou dobu zdrží, tak většinou tady ta doba se potom opakuje i někdy v budoucnu. Jo? A vidíte, že tady se nám to skutečně potvrdilo. Je tady nějaký problém a je to zrovna nějaká úroveň 19.375, nás to dokonce znova vyhodilo. Takže znova tam máme ztrátu nějakých 700. Ale já si myslím, že počkáme se, až ten trh zase zvedne a pokud teda se teď neustálí v nějakém bočním trendu, což je teda další z možností, která by nám tady se mohla nastát. No, to jenom to jede teď. Dáme si to opět teda na proražení tady té úrovně, abychom si opravili ten náš, tu naši ztrátu. Kolik tam bylo? 700.
Petr, nechávám teď trošku dojezd, tady nový, tady zavřeme to znova. Tak vidíte, že jsme trošku jak na houpačce. Máme tady profit 400. Ten trh nám nakonec opravdu dojel teda k tomu pivotu, ale vidíte, že ty poklesy a ty průrazy těch pullbacků jsou takový dost nejasný. Já si myslím, že asi stojí za to spíš se dneska na to vykašlat a příliš do toho trhu do té středy nevstupovat, protože si to bude zřejmě pořád takovýhle. Víte, že máme ztráta, jaksi likvidace ztráty, ztráta, likvidace ztráty. Máme tady nakonec 430 korun plusu. Si se s tím možná smíříme. Tady píše pan Lubomír Božek, ty pivoty jsou taky někde ke stažení. Určitě, ty pivoty jsou úplně standardní. Pokud mi napíšete, tak já vám je obratem pošlu. A jsou to prostě klasické pivoty, když se potom podíváte, a máme třeba i na tedy těch časových grafech, když se podíváme na nějaký časový time. Graf se tady strašně pomalu přepíná teď, no nevím, co se děje. Jo, když si dáte třeba hodinový graf, tady je nemám, to je zajímavý, ale můžeme je tam vtáhnout. To dám třeba tadyhle, budeme mít asi na kine. To je jedno. Jo, můžeme, pivoty máme. To je asi pivoty si tam vtáhnu normálně jednoduchým vtažením. A to si OK, a už je tam máte. Jo. Vidíte, že mám tam prostě pivoty, jak přesně prostě funguje. A vidíte, když se podíváte, jak ty pivoty skutečně ten trh, jakým způsobem je akceptuje. Jo. Vidíte, že tady akceptuje. Tady nějaký, to je dokonce support trojka, jde na support dvojku, odrazí se, bojuje s ním chvilku. Tady se točí kolem hlavního pivotu, že jo, zpátky se na něj vrací test R1, zpátky dokonce až na tu dvojku. Tady je postupně proráží a vidíte, že vždycky se na něm zastaví nakonec, jo. A tak dále. Jo, takže napište mi prosím na jaroslav.tupý@email.cz a já vám ty pivoty pošlu. Je tam akorát jedna důležitá věc u toho, kterou byste měli udělat, a to, že u těch pivotů je vlastně jedna jediná nastavitelná hodnota, a to je tadyhle ta varianta Ignore Sunday Falls. Jakoby, jo. Ku podivu, tadyhle ty trhy odevírají až po půlnoci, to znamená, byste měl ignorovat tu neděli, ale oni skutečně vycházejí líp, když tady se nastaví s tím Falls, někdo používá obě dvě ty hodnoty. A většinou to je tak, že pondělí, úterý je trošku ještě, se ty pivoty jakoby liší, ale od té středy už se to potom prakticky sjednocuje, ale já s tím mám prostě zkušenosti dobrý a vidíte, že opravdu ty trhy tady na to nastavení moje reagují docela spolehlivě, takže si myslím, že asi to máme, asi podle tady toho to máme dobře, jo? Že to je víceméně experimentálně nastavená hodnota, že jo? Sice jak si ignorujeme nebo neignorujeme neděli, ale ty trhy skutečně potom nám berou ty skuteční hodnoty jako z toho pátku a na to se přenáší dál. Obecně pivoty se počítají vlastně z hodnot svíčky, denní svíčky předchozího dne, jo, proto to právě je takhle. A počítají se podle toho vzorce high plus low plus close děleno třema a tím dostanete ten hlavní pivot, to je tadyhle ten do žluta oranžovo zbarvený. Jo, a vidíte, že píše pan Vlado, píše kontrolním výpočtem pondělního pivotu je false správně. Jo, takže určitě no. Jo, a tady pana docenta, zase zdravím pana docente, ano, já používám ty pivoty v obou nastaveních a oni fungují obě. No, vidíte to, takže máte tady přímo zprávu od uživatele, takže úžasný. Takže to si myslím, že asi ta nejlepší zpráva. Takže každopádně ty pivoty používat. Neříkám, že určitě nepoužíváme tak, aby jsme prostě byli to nějaká základní nastavení, který používáme, ale důležité je, abyste věděli prostě, že ten trh třeba
často dojíždí do pivotu, jo, dojíždí do pivotu. Znamená, tady, pokud jsme tady long, že jo, tak asi se vyplatí počítat s tím, že ten trh mi dojede k tomu pivotu a tady nějakým způsobem se třeba zastaví, odrazí, nebo prostě něco se tady stane, nějaký problém tady nastane, ale každopádně tu cestu máte relativně volnou k tomu pivotu vždycky. Se tam do toho trhu už dneska moc nechce, vidíte, že jsme tam vstoupili už 4x, sice jsme odešli se ziskem, ale upřímně řečeno je spíš tak, že jsme se snažili z toho jaksi dostat ne s odřenýma ušima, takže skončíme se 400 profitu, ale myslím si, že asi to nemá cenu nějak extrémně dál pokoušet. Teď nám ten trh sice signalizuje zase pokračování toho longu, ale víte, že ty poklesy, které tady byly, prostě překračovaly těch našich 20 pipů nastavených, jo, který máme nastavený tady, který nám vlastně jaksi simulovali vzhledem k tomu velikosti našeho účtu, který je zhruba 200 tisíc, zhruba 0,5% ztrátu. Jo, takže nebo my jsme byli vlastně lehce pod 0,5% ztráty. Já to si myslím, že je tak asi maximum, co by mělo maximálně do 1%, pokud byste třeba chtěli, ale i to bych bral trošičku s rezervou. Jo, vidíte, že ten trh už ale teďkon možná se trošku jakoby sklidnil. Obecně další pravidlo tadyhle z těch pivotů platí, že pokud ten trh pravdivě překoná nějaký pivot, tak většinou směřuje k tomu dalšímu pivotu. Jo? Takže to by bylo docela zajímavé, jestli nám opravdu směřuje až teda semhle. Což by měl před sebou ještě nějakých zhruba 50 pipů, což je samozřejmě docela slušný profit. Se podíváme, jak vypadá. Nemám na vedlejší obrazovce ještě spuštěný graf na Nasdaqu a mám tam market profile, který mi ukazuje, že tady ta hladina, to byla vlastně hladina s největším, jaksi od největší oblastí zájmu, kolo těch 427. To je vlastně, kde to bylo teď, zhruba těch 19 420. To dobře, jo. A pak se vlastně dostává jaksi mimo tu oblast. Ten hlavní pivot máme na 475 zhruba, ale je docela možný, že ten trh tam opravdu zamíří. Nic, můžeme to zkusit ještě. Já tadyhle posunu teda ještě ten náš vstup. Máme tady de facto cíl, take profit je vlastně pod hlavním pivotem. Já posunu ten vstup tady nad HIT svíčky vypočtený. Jo, ale už se nám tady překlápí, se nám tady Advanced Forecaster, což už je relativně nebezpečná situace a už by nás to de facto ten trh určitě do toho nepustil. Můžeme to teď sledovat jenom teoreticky. Máme tady překlopený Advanced Forecaster, to znamená ten automat, pokud bychom tady měli to EA Legpool tradera, tak ten by nám už jaksi ten posouvaný pending order tady zrušil. Vy samozřejmě, pokud to děláte ručně, tak ho tam klidně můžete nechat, pokud tomu věříte, ale říkám, podle těch pravidel už by vlastně
de facto byl zrušen. Vidíte, že Advanced Forecaster už nemáme v rámci těch filtrů probarvený, takže ten by nás už do toho obchodu nepustil. Ale neříkám, že to musí být pravda, jo? Ono to samozřejmě může i tak, může prostě ten obchod vyjít. Jo, a ještě pan docent tady píše, teď jsem dorazil, vidím, že Ichimoku je zpět. To se nedivte, já tam totiž do toho Ichimoku, já beru ještě jednu informaci z toho stajle z Ichimoku, která se mi zdá, že je docela pravdivá, tak ji budu nějakou dobu testovat, než ji tady úplně objasním. Je to jeden z dalších nastavení, který je to Ichimoku v sobě obsahuje, a který se mi docela zdálo, jako že by mohlo docela fungovat, ale zase tam budou fungovat jaksi vlastnost těch filtrů, jo, takže to si myslím, že i to nové nastavení, a zatím nemám pro něj nějaký název, ale zřejmě to bude Alekpool 1.13, případně Alekpool Trader, nevím, 1.03, nebo kolik tam to číslo je, takže to si myslím, že určitě fungovat bude a budeme to moci fungovat. Jinak pokud byste spustili ten cross SDL, tak vidíte, že máme tady jeden cross SDL funkční, který by nám tady udělal jeden dobrý obchod, úplně vzorový, jo, bezproblémový. Všechny tadyhle ty systémy máte k dispozici na edukvant.cz, postupně tam bude přibývat další content. Co tam máte teďkon vlastně z toho, myslím, minulého týdne navíc, jsou tam navíc 4 videa, které podrobně vysvětlují, kde si stáhnout data pro backtesting, jakým způsobem backtestovat, jak normální časové řady, ty normální timeframey, tak range bary, takže to si myslím, že je velmi, velmi důležité a určitě vám to může pomoct. Vidíte, že tady nám ten příkaz se zrušil, nicméně nakonec bychom se dostali, posouvaný vstup by byl tadyhle do toho našeho obchodu, šlo by to proti nám jenom 12 pipů a tady jsme měli šanci na nějakých dalších minimálně 13 pipů, 10 pipů udělat obchod, jo. Což na skalpě až, jo, takže... Jo, počítám s tím stále, že ten trh předpokládám, že by měl dojet k tomu pivotu tady, jo, to si můžeme ještě otestovat. Já už do toho obchodu teďkom vstupovat nebudu a spíš si chvilku počkáme, jestli to opravdu takhle bude. Já jsem tady ještě, ještě pana Lubomíra tady mám dotaz. Už jsem si také nainstaloval RangeBuddy, ale ještě otázka, k čemu je Omnia Remote. Omnia Remote, to jsou tadyhle ty čísla, jo. Jo, upozorňuji teda, že pokud máte tmavý pozadí jako já, tak si musíte změnit barvu toho Omnia Remote, tam jsou defaultně nastavené jako černá barva, v černým. A ten Omnia Remote nám vlastně počítá tak, jak se vykresluje ta svíčka range barová, kterou já mám nastavenou tady na 100, má na 10 pipů, tak ona nám automaticky počítá to konečný high a konečný low. Vidíte, teď jsme překročili to high a začala se nám vykreslovat jakoby nová svíčka, tady zatím není jasný, kterým směrem půjde, takže 10, od té aktuální ceny 10 pipů, nebo respektive teď to počítá od toho low a 10 pipů nahoru, případně tady od toho high, 10 pipů dolů, jakoby konec té svíčky, ty maxima a minima té svíčky. Takže je to dobré, protože vy, i když máte tu ruční variantu, tady EA Alekpool 1.12, tak vy už si můžete vlastně semhle těsně nad to high umístit třeba čekající průraz, pokud předpokládáte, že ten trh třeba půjde směrem vzhůru. Jo? Pak ho samozřejmě musíte posouvat. Teď ten trh třeba klesá dolů, dělá si hlubší pullback, jo? Takže samozřejmě ten váš příkaz by měl být tadyhle někde těsně nad tím, jo? Nad tím Omnia Remotem. Tady to Omnia Remote je zdarma, stáhnete si ho, jak jste zjistil, že jo? Z ovo.cz. Takže je to docela šikovný nástroj, který vám právě ukazuje, počítá vám de facto, kde by měly být třeba ty vstupy po průrazu té příslušné svíčky a kam byste, jak byste tam mohli do toho připojit.
No, víte, že ten trh se nám teď aktuálně trošku zastavil. Zastavil se nám někde okolo 19.430. Tadyhle nám začal vytvářet takový boční trend. Mám nějaký spožděný ten počítač, nevím, čím to je, jestli tam něco je. Musím restartovat. Já, vidíte, že tady, co se teď krásně děje, že jo, to je takový jako vzorový, mám to rád, když se prostě ten trh chová takhle nějak, jak si řekl bych, učesaně. Jo, vidíte, že nám došel na pivot, tady se nějakým způsobem s tím pral, prorazil ho, znova si ho otestoval, udělal takzvaný retest toho pivotu, pokračuje směrem vzhůru. Tadyhle mezi těma dvěma pivoty jsou takzvaný midpointy, jo. Kdybyste rozdělili tadyhle tu vzdálenost na polovinu, tak se dostanete někam sem, což znamená, to je vlastně ten midpoint, který má stejnou funkci jako ty pivoty, akorát je to jako jakoby slabší SR úroveň. Není to tak silný. Jo. Takže vidíte, že ten trh nám prostě tady došel nám na ten midpoint, který zafungoval taky, odrazil se od něj, znova se k němu přiblížil, znova se od něj odrazil, znova si testuje ten pivot tadyhle z druhé strany, tentokrát ze shora, to znamená, ten mu slouží jako support, odráží se od něj, no a teď je otázka, co se bude dít, že jo? Takže může si ho znova otestovat, anebo si myslím, že už si ho otestoval tady dvakrát, takže by mohl prorazit a mohl by pokračovat směrem vzhůru. Jo. Si myslím, že je asi takový docela rozumný scénář, který by tady mohl nastat. Musím se podívat, jestli náhodou tady v té úrovni není ještě nějaká opravdu problematická 19.440. Já se podívám, co tam je. Ale to je spíš možná těch 19.450. No. Tady s tím ten trh už tady s tím měl problém. De facto tady tu hladinu testoval už 12. Jo, kam tenkrát vyrazil, tam se zarazil a opakovaně ji testoval. A testoval ji dokonce několikrát. Jo? Tady to s tím měl problém už jaksi v těch předchozích dobách. Vlastně od toho 12. znova ji testoval tadyhle. Ještě 12. těsně před zavřením, pak ji testoval. 13. třikrát. 13. ještě večer. On se udělal falešný breakout. Tady má pár falešných breakoutů. Do 13. se vlastně po ní pořád jakoby točil. To byl ten pátek. Jo, no je to tak, no. Ta hladina mu zřetelně dělala problém a dělá problém i teď, takže uvidíme, jestli se přes ní dostane, ale já předpokládám, že by mohlo. Ta další oblast zájmu, která jaksi ten trh láká směrem výše, je až 14, je až vlastně 19 500, jo, přesně. Když to vidím tady na tom market profilu, takže tam by ten trh to samozřejmě mohlo táhnout. Jo, ale musíme stále počítat s tím, že ten trh jaksi zvažuje nebo má v sobě tu nejistotu. Určitě respektive účastníků na trhu je relativně málo, ten trh je takzvaně tenkej, tak znamená, opravdu není tady tolik účastníků, všichni spíše vyčkávají na to, co se stane až tu středu, jakým způsobem americký Fed vlastně zareaguje na ty příchozí zprávy a zda teda skutečně sníží úrokovou sazbu o 50 nebo 25 bazických bodů. Takže si myslím, že je absolutně limitní teďko a bude to samozřejmě i limitní pro další vývoj mnoha těch aktiv, které vlastně tady na burze vidíme.
Podobný vlastně to obchodování tady zažijeme znova, teda tu středu, jak se tady setkáme v 8.55, až budeme obchodovat DAX, takže bude to těsně před tím vyhlášením amerického Fedu, který vlastně bude večer. Takže tu středu vlastně ty trhy budou úplně stejně zasažený a řekl bych ještě možná víc svázaný tím očekáváním, co se bude dít a jak nakonec to dopadne. Pokud nějakým způsobem se nedostane ven třeba nějaká informace, ale ta samozřejmě se těžko dostane, že opravdu ten trh by nakonec mohl třeba se přiklonit buď to k těm 25 nebo 50. Můžete si zkusit tipnout a řekneme si určitě, my to budeme diskutovat zítra s Péťou Lajskem, takže si myslím, že tam to určitě budeme probírat, budeme si určitě tipovat, kdo z nás jak sází, kam, jak daleko Fed nakonec sáhne a uvidíme, jestli se mýlíme, nebo jestli máme ten odhad dobrý. Tak vidíte, že na té úrovni 19 440 440 450 je opravdu teda dost silná SR zóna, která už vlastně v těch předchozích dnech ty trhy brzdila a brzdí nás i dneska tam, takže je to opravdu jaksi hodně silná SR úroveň, která prostě ty trhy nechce pustit dál. Aktuálně se ten trh vrací k našemu pivotu tady vlastně S1, support 1. Jak říkám, ta míra nejistoty je tady opravdu vysoká, takže velmi opatrně. Vidíte, že jsme sami, přestože jsem se snažil do těch obchodů vstupovat nějak jaksi podle těch pravidel, takže pokud je na trzích takováhle míra nejistoty, tak se to opravdu nevyplácí, protože jak vidíte, i ty pullbacky tady jsou relativně hluboký. Když se podíváme, tady ten pullback, zase nám dělá ten pullback téměř 35 pipů, jo? To znamená, už jenom to, že vy se tady rozhodnete nějakým způsobem pokračovat v tom longu, tak ten trh vás tady na 35 pipech prostě dokáže vyškolit. No, takže to si myslím, že je opravdu velmi nebezpečný a není tam prostě vidět nějaký takový ten stálej tah, který my potřebujeme, aby to byl jasný uptrend nebo downtrend a aby to prostě bylo přesvědčivý a ty trhy nám potom, nebo respektive ten systém nám potom dává jasný signály k těm vstupům. No, tak já si myslím, že to je asi ono. Opravdu ten trh se aktuálně teďkon zaznamenal tady tu svoji hladinu. 19 450, 445, podobně prostě něco takového. A teď se nám tady bude motat v rámci nějakého bočního trendu, které já si myslím, že ono si může prorazit, ale samozřejmě určitě jeden z těch průrazů bude falešný breakout, takže pozor na to, jo, to ty tady často dělají, že udělají falešný průraz tadyhle té horní hranice, kterou si jasně vymezí, to znamená prorazí dost dramaticky, ale v zápětí se vrátí, de facto vybere všechny příkazy a bude třeba pokračovat hloubš tady, jo, to je klidně možný. Jo. Já teda spíš sázím na ty longové pohyby tady, ale je to opravdu teď v té době před vyhlášením úrokové sazeb, je to hodně nejistý. Bezva. Já si myslím, že asi se nic už asi významnějšího dít nebude. Určitě vás pozvu zítra na 17.30 na Fundamenty s Péťou Lajskem. Minulý týden jsme měli Purple Trading Club, takže to si myslím, že bylo hodně zajímavý. A určitě probrali jsme tam spoustu věcí. Ten Purple Trading Club se bude opakovat, nebo respektive další bude 25. Takže kdo z vás má chuť se zúčastnit, tak určitě přijďte. Takže v úterý Fundamenty 17.30, teďkon tu nejbližší středu, pozor na to, bude vyhlášení amerického Fedu úrokových sazeb, ale my budeme mít v 8.55 Trading Room DAX, takže budeme se tam taky snažit něco zobchodovat a
Určitě až ten další týden od středy potom Purple Trading Club, kde si myslím, že to opět bude zajímavé a můžeme tam vlastně všechno důležitého spolu probrat. Bezva, mějte se krásně, držíme vám palce, obchodujte opatrně a budu se těšit zítra. Tak jo, naschle.